hezký den přeju vám všem, kdo sledujete kanál HD+. Patří-li cestování k vašim koníčkům, pak vám můžu slíbit příjemně strávenou půl hodinku s magazínem Travel Journal. A kam vás dnes pozveme? Bude to až za pohoří Kavkaz. Právě tam leží celá řada zajímavých zemí, ale většina z nás je zná jenom okrajově. Řekne-li se Gruzie, pak si možná vybavíme gruzínský čaj nebo gruzínský tabák. A řekne-li se Arménie, pak si možná vzpomeneme na arménský koňak anebo na bájnou horu Arménů, mytický Ararat. O tom, že tahle oblast ale rozhodně za návštěvu stojí, nás zkusí přesvědčit náš dnešní host, kterým je cestovatel David Švejnoha. Hezký den, Davide. Dobrý den. Tak co vás konkrétně zlákalo k tomu vypravit se právě do téhle oblasti, tedy do Zakavkazska? Tak já když vzpomínám na svou úplně první cestu, tak ta právě vedla do Turecka a my jsme dostupovali až do té nejvýchodnější části a tam je jezero Van a na tom jezeře je kostelík, který má právě takovou tu typickou arménskou a gruzínskou architekturu a tam už jsem si poprvé říkal, že tyto dvě země, Gruzie, Arménie, že bych chtěl jednou navštívit a konečně tento rok se to podařilo, takže jsme navštívili Arménii, Gruzii a Náhorní Karabach. Ve kterém období jste se za Kavkaz vydali? My jsme tam byli v červenci. A to je takhle optimální pro cestovatele, můžete doporučit? Tak víceméně to klima je podobné jako u nás a vzhledem k tomu, že to jsou podhorské oblasti a horské oblasti, tak právě v tuto dobu je tam to klima takové nejpříjemnější. Na kolik dní jste do Arménie a do Gruzie vyrazili? Přesně to bylo 23 dní, jestli dobře počítám, takže 3 týdny. No a jak vypadala vaše cesta přímo z České republiky? Jeli jste autem, vlakem nebo jste se dopravili letecky? To je právě jedna z výhod cestování do této oblasti je, že přímo z Prahy tam lítají linky, takže buď to do Tbilisi nebo do Jerevanu téměř za stejnou cenu, kolem nějakých 8 000. A potom už tam jsme se pohybovali tou místní dopravou, takže to byly hlavně autobusy a nebo už takové ty bájné maršrutky, což jsou ty přeplněná auta, přeplněné dodávky, které se řídí 200 km rychlostí napříč celým těmito zeměmi. Ale to cestování maršrutkami zkrátka tak nějak patří k tomu cestovatelskému zážitku. Já si nedokážu představit, že bychom to neabsolvovali, protože vždycky, když vyprávím o těchto zemích, tak to vždycky začíná v té maršrutce, takže určitě ano. Potkala vás nějaká zajímavá příhoda právě s maršrutkou? No, jakékoliv nasednutí do tohoto dopravního prostředku je zajímavá příhoda a mě vždycky dělalo největší problém ta jejich rychlost, jo, protože oni opravdu šlápnou na penál a jedou a hlava nehlava předjíždějí do protisměru. A jak říkám, ta doprava v této oblasti pro mě byla docela velice obtížná, takže je to pro silné nátury, ale určitě to patří k tomu. Jak moc je vlastně tahle oblast zasažená už cestovním ruchem? Myslím, že se to pomalu tak začíná rozkřikávat tady v České republice, že je to hodně zajímavá destinace. Přesně tak. Ono v současné době tam jezdí spousty lidí z České republiky, spousty studentů a je to také z toho důvodu, že to je velice dostupná oblast a zatím velice levná oblast a zároveň jsou to země, které toho můžou hodně nabídnout. Ať už jsou to právě ty horské oblasti, takže pro milovníky adrenalinu a vysokohorské turistiky, nebo ať je to pro milovníky historie a různých klášterů a těchto věcí, tak určitě tato místa doporučuju. Všichni víme, ať už z dějepisu, nebo třeba z médií, že v minulosti to byla taková hodně neklidná oblast, zvlášť co se týče politického uspořádání. Jak byste to zhodnotil dnes, tuhletu situaci Arménie a Gruzie? Jsou to země spíš bezpečné, anebo nebezpečné? Tak z pohledu té politické situace, já bych řekl, že to jsou bezpečné destinace, i když vlastně poslední válka třeba v Gruzii skončila v roce 2008, to byla taková ta známá válka v Jižní Osetii. A třeba když se budeme bavit o Arménii, tak zase konflikt v Náhorním Karabachu, tak ten byl v 90. letech, ale jinak v současné době je tady to vše v útlumu. Ty země nebo tady ty autonomní oblasti, tak buď to vás do nich nepustí, a nebo už je tam bezpečno, a co se týká těch místních lidí, tak já jsem bezpečnější destinaci skoro ani neviděl. Ti místní lidé jsou hodní, jsou pohostinní a opravdu z nich žádné nebezpečí člověk čekat určitě nemusí. Jsou tam dodnes patrné nějaké pozůstatky těch válečných konfliktů, když člověk třeba jede do Bosny a Hercegoviny, tak opravdu vidí ještě rozstřílené omítky na domech. Tak tady toho jsme si tam moc nevšimli, i když třeba v tom Náhorním Karabachu trošičku ano, ale díky tomu, že tam roste ten turistický ruch a ten turismus obecně, tak oni se snaží velice velkou rychlostí to tam rekonstruovat a je pravda, že třeba Gruzie podle mě architektonicky nejvíce se rozvíjející zemí, takže tam vedle právě těch historických budov nebo takových těch komunistických stavení, na kterými jsme zvyklí u nás, tak tam právě vznikají velice takové moderní až futuristické stavby.
Na co je dobré při plánování cesty nezapomenout? Co by měl člověk zkrátka mít zajištěné třeba dopředu z České republiky? Tak nenapadá mě nic, co by mělo člověka jakoby zastavit, tak určitě mít připravených aspoň svých 10-15 slov v ruštině, protože to je jedna věc, která je tam velice důležitá, protože v těch odlehlých oblastech se anglicky nedomluvíte, takže víceméně ta ruština je tam základ. A potom, jak říkají mý kamarádi, tak připravit si určitě játra, protože všichni, kdo cestují do těchto oblastí, tak určitě se nevyhnou konzumaci tvrdého alkoholu, kterému tam místní říkají čača. Takže možná nějakou detoxikaci organismu ještě před odjezdem. Tak, to bych docela doporučoval a to si také myslím, že to je jediný blok pro lidi, kteří třeba opravdu nepijou alkohol, protože se velice těžko odmítá. Oni tím, jak jsem říkal, jak jsou pohostinní, tak samozřejmě ta pohostinnost nejdříve začíná tím, že si s nimi dáte ty 2 deci toho tvrdého alkoholu. Začněme tedy dnes naše putování třeba v Gruzii. Tam jste začali ostatně asi i vy. Ano. Letěli jste přímo tedy z Prahy do Tbilisi. Jaké je hlavní město Gruzie Tbilisi? No to nás překvapilo, je moderní, zároveň je historické, krásně to dokázali propojit, takže tam vlastně přecházíte z toho historického centra do moderního náměstí, všechno je to propojeno kavárničkama, takovýma jakoby hospůdkama, noční atmosféra je tam perfektní, takže spousta lidí, kteří do Tbilisi přijedou a potom se vrátí, tak říkají, že to je jedno z nejhezčích měst, které kdy viděli a já s nimi musím souhlasit, opravdu to město má svou atmosféru a stojí za návštěvu, stojí za to se tam zdržet 1 až 2 dny, nebo 1 až 2 noci. Určitě. Ale samozřejmě potom rychle vyrazit ven, objevovat krásy Gruzie. Jaký je gruzínský venkov? Gruzínský venkov je drsný, je romantický. Já třeba mám právě na mysli ty oblasti těch, nebo ty jižní část toho Kavkazu, takže Svanétie, Tušétie, tak ten venkov je nádherný. Když se podíváte na hory Kavkazu, tak jsou to takové agresivní, ostré vrcholy, pod tím jsou právě ty romantické vesničky, do toho jsou tam ještě ty historické segmenty a všechno je to propleteno těmi krásnými lidmi, kteří tam chodí a hostí vás, takže ten venkov je nezapomenutelný. Gruzie je právě zemí s nesmírně bohatou historickou tradicí. Vy už jste trochu naznačil, že je tam i spousta klášterů, takže člověk, který má rád tuhle část historie, tak opravdu si tam přijde na své. Ať si vytýčí nějaké 2-3 měsíce, protože pokud je to člověk opravdu fanatický milovník do té historie, tak určitě tyto dvě země mají co nabídnout. A vzpomeňme jenom to, že třeba Arménie byla vůbec první země, která přijala křesťanství za svoje náboženství. Bylo to v roce tuším 301 a Gruzie to byla hned druhá země v roce 376 a to je tam samozřejmě znát a už právě tady v tom raném středověku tam vznikaly ty stavby, které tam dodnes stojí, jsou krásně zachovalé a právě jsou centrem návštěvy všech milovníků historie. Mohl byste třeba vypíchnout nějaké zajímavé místo s nějakým pěkným středověkým klášterem, kam byste opravdu nás poslal? Tak já bych to místo ani nevypíchával, spíš bych zvýraznil tu Arménii. Jakmile přijedete do Arménie, tak těch klášterů je tam několik desítek, stačí jet prstem po mapě a určitě každý si tam najde to své. Jsou to obrovské klášterní komplexy, takže určitě Arménie v tomto směru má co nabídnout. A když někdo není zase tak velký milovník historie, historické turistiky, objevování klášterů, tak si určitě přijde na své, co by turista? Protože ty horské vrcholky jsou nádherné. Jak vysoké jsou třeba gruzínské hory? Do jakých výšek se tedy dostaneme? No tak záleží na tom, jakou má člověk fyzickou kondici, ale pokud je člověk vrcholný horolezec, tak není problém se tam dostat do výšky přes 5000 metrů. Nejvyšší hora Kavkazu Elbrus má 5600 a tuším, že nejvyšší hora Mount Škara v Gruzii, tak ta má 5200, když nevím, jestli je to přesný údaj. Nicméně ty nejvyšší vrcholy jsou tam opravdu okolo této výšky. A jak jsem zmiňoval už předtím, je to takové agresivní a romantické pohoří a člověk tam opravdu může strávit několik týdnů nádhernými treky a oproti té ruské straně, tak všichni ti horolezci říkají, že z té gruzínské strany tam ani nechodí moc lidí, takže se může opravdu stát, že tam jdete 7 dní s báglem na zádech a krom místních obyvatel nepotkáte žádného jiného turistu nebo horolezce, což má určitě své kouzlo osobité. Připomíná mi to správně Alpy, ten kontrast těch zelených
zelených luk a pastvin s tou modrou oblohou. Já měl z toho úplně stejný pocit. Máte pravdu, prostě ten charakter těch hor je podobný a do toho potom ty louky, lučiny a to zeleno a ty vesničky, určitě bych to přirovnal k Alpám. Na druhou stranu by mě zajímalo, protože my v České republice jsme lehce rozmazlení, co se týče turistického značení. Jak dobře jsou vybaveni Gruzínci nebo Arménci po téhle stránce? Ku podivu také dobře, i když neznamená to, že by opravdu na každých 20 metrech byla nějaká značka, jak my jsme zvyklí, ale existují mapy, existují plány a pokud se třeba člověk bojí do těchto oblastí, že by se tam ztratil, tak není problém si tam zarezervovat nějakého průvodce nebo horského vůdce, který vám dopomůže, ale kdo se trošičku vyzná v mapách a v plánech a hlavně kdo se dokáže zeptat, tak si myslím, že v té oblasti se určitě nestratí. Co jsem se dočetla, tak jednou z nejpůsobivějších oblastí je právě Horní Svanetie. Navštívil jste ji? Navštívili jsme ji, to byla takové číslo jedna, tato oblast, kterou my jsme právě chtěli navštívit, kam jsme se chtěli podívat. Je to právě podhorská oblast pod horou Mount Ujba, což je jedna z nejhezčích hor, co jsem kdy viděl. A právě je to oblast, kde se vyskytují i vesničky, které mají takové charakteristické středověké věže, které pocházejí z 9. až 12. století. A tam je taková zvláštnost to, že to byly obranné věže a právě když tam byli nějací nájezdníci, tak každý ten baráček měl tu svou rodinu a ta rodina se vždycky schovala do této věže. Většinou tam ještě vedly takové tajné uličky, tajné chodbičky, takže potom ti nájezdníci nebo ti nebezpeční nepřátelé nemohli vlastně tu rodinu najít a to je uchránilo před tady těmi nájezdy. V téhle oblasti prý žije národnostní menšina, takzvaní Svanové. Měli jste možnost je potkat, poznat nějak blíž? Měli, akorát nějak si nevybavují, že by byli nějak zvlášť rozdílní od Gruzínců jako takových. Oni spíš byli typičtí tím, že to byli takoví ti pohostinní vesničané. Tam je výhoda, že v těchto oblastech, jakmile tam pojedete, tak vůbec nemusíte hledat žádné hotely. Jednak se tam dá všude postavit stán, ale což je také zbytečné, protože doporučuji využít právě těch místních lidí, kteří okamžitě vás zvou domů, nechají vás tam vyspat a za malinkatý peníz vám uvaří takové porce jídla, že se stoly prohýbají a to umocní takový ten zážitek a potom máte právě možnost s těmi lidmi si povídat a tak nějak nasát tu pravou svaneckou nebo gruzínskou atmosféru. Gruzie má velkou výhodu v tom, že také leží u mořského pobřeží, takže kam byste nás poslal, pokud bychom chtěli otestovat gruzínské pláže? Tak samozřejmě Černé moře a asi takovým největším nebo nejznámějším letoviskem v této oblasti je Batumi. Ono ještě za dob komunismu u nás jezdilo třeba do Sukhumi, akorát, že to tuším leží v Abcházii, což je oblast, která nyní je uzavřená, nebo pokud byste se tam chtěli dostat, tak musíte mít ruské vízum a vstoupit tam z ruské strany. Takže pokud byste jeli z Gruzie, tak se do Sukhumi nedostanete, nicméně vraťme se do Batumi, je to město, které v současné době zažívá obrovský architektonický boom a jsou tam několika kilometrové pláže, které jsou právě lemované těmito futuristickými budovami. Myslím si, že to jednou do budoucna to bude opravdu krásné a velice žádané letovisko, ale zatím si to čeká ještě na tu svoji hlavní dobu. Nicméně určitě pokud budete v Gruzii a budete se chtít vykoupat a spálit, jako jsme se spálili my během 2 hodin, tak určitě Batumi doporučuji, protože ochutnáte tam mořské ryby a zažijete takový ten pravý přímořský život. Taky by mě zajímalo, jestli jste navštívili jedno město, možná je to vesnice, odkud pochází jedna známá osobnost světových dějin. Jeho matka z něj původně chtěla mít kněze, což se tady úplně nezdařilo. Narodil se tam jistý Josef Vysarionovič Džugašvili. A nebo Stalin, spíše my ho známe, samozřejmě navštívili, tak to je taková zajímavost, bohužel je to nechvalná ikona, nejen vlastně skoro i našich dějin, takže navštívili, je to město, které je celé zrekonstruováno, má to takové moderní centrum a samozřejmě je tam i Stalinovo muzeum a Stalinův baráček a Stalinův vagón, všechno se to tam točí kolem toho Stalina a nás, co nás teda opravdu překvapilo, bylo to, že ještě spousta místních Gruzínců ho považují za hrdinu. Těžko říct, my si to nedokážeme logicky odůvodnit, protože všichni máme v paměti jeho genocidy, jeho hladomory na Ukrajině a tak dále. A vlastně konečné číslo, na kterým se shodli historici, je 40 milionů obětí za jeho vlády, což je něco neskutečného. A jak říkám, nedokážu nějakým způsobem ospravedlnit to, proč část Gruzínců ho takhle vyznává. Zřejmě je to prostě určitý pocit, že se tam narodil, že to byla výrazná osobnost, určitý typ nacionalismu. Zkrátka dobře.
Tak to je, takhle tam oni mají postaveného svého Stalina. Specifikum jejich národní mentality a dalším specifikem je tedy ta velká pohostinnost, přátelskost a laskavé chování k turistům. Určitě, určitě. Tam jako tady to je jeden z nejsilnějších zážitků obecně, pokud pomineme ty krásy pro oko, tak právě ty krásy ještě z té návštěvy těch místních lidí. A když člověk tady trochu aspoň vládne tou ruštinou, tak tam asi nehrozí ani nějaká velká komunikační bariéra. Já třeba z ruštiny ovládám nějakých 15 slov, nebo možná 12 nebo 10, nicméně tam tu bariéru vždycky rozloží ta čača. Já ji vždycky musím zmínit, ono to vypadá, jak když my jsme tam jeli jenom pít, ale není to tak. Nicméně opravdu třeba právě tady tento nápoj prolomí takový ty ledy a jak jsem zjistil, že po určitém množství té čači já jsem schopen mluvit rusky a svahilsky a španělsky, takže potom už ta jazyková bariéra odpadá celkově. Ale člověk si taky může přiťuknout nejenom čačou, ale také výborným vínem, protože v Gruzii se pěstuje i vináréva, spousta ovoce, zeleniny. Jak jsou na tom dnes Gruzínci se svým vyhlášeným čajem? Protože si vzpomínám, že před 20 lety to byla opravdu velmoc, co se týče pěstování čaje a prý dokázali Gruzinci svým čajem zásobit celý Sovětský svaz, vyprodukovali neuvěřitelných 120 tisíc tun čaje ročně. Tak já bych řekl, že tohle už je minulost. My dokonce, protože mám kamarády, což jsou čajmeni, čajovníci a prosili mě, ať jim přivezu právě ten gruzínský čaj a oni sami mi říkali, že u nás je to tady nedostatkové zboží a že pokud ho tady někdo vlastní, tak ho převáží od nějakých místních obyvatel a je tady velice drahý. A je fakt, že my po celou tu dobu našeho cestování jsme se ptali těch místních lidí, kde jsou ty čajové plantáže, jestli můžeme koupit, jestli můžeme ochutnat. A oni nám nebyli schopni říct, my opravdu za celou tu naši třítýdenní cestou po těchto zemích jsme nepotkali jediný lísteček čaje. A až teda potom, když jsme jeli domů, tak jsem se ptal i v nějakých těch obchodech, že to chceme přivést, že to chceme koupit. A jediné, co jsme sehnali, tak byl pytlíkový černý gruzínský čaj. Takže obávám se, že čaj je minulostí, i když asi ne, prostě my jsme ty místa asi nenavštívili, ale určitě už to není v takovém kvantu, jako bylo v minulosti. Čili co jiného si přivést z Gruzie, když čaj už není dostupný? Opakuji čaču. Začíná to stejně. Z té Gruzie určitě tady tento nápoj a hlavně, co já jsem si přivezl, jsou prostě ty zážitky a ty dojmy a ty pocity. Tam nemá cenu, aby si člověk vozil násilně nějaké věci v batohu, ale to, co člověk si přiveze, tak to jsou ty vzpomínky. Možná vzpomínky, nebo určitě vzpomínky, krásné vzpomínky jste si přivezl i z Arménie, což je tedy země sousedící s Gruzií. Jaký dojem vás vyvolala Arménie? Tak Arménie, to samé, tam zase teda, co se týká třeba té přírody, tak tam už natolik ten Kavkaz nezasahuje a nejvyšší hora Aragac, na kterou my jsme se teda dostali, tak má nějaké 4000 metrů, ale Arménie je spíše právě pro milovníky té historie, protože těch klášterů a klášterních komplexů je tam opravdu velké množství, zároveň je tam třeba jezero Sevan, které je takovou oblíbenou destinací i právě pro Arménce, kteří tam vždycky v létě se jedou koupat. Každý si tam určitě dá svého pstruha a každý tam trošičku nasaje takové až trošičku mořské atmosféry, řekněme. Nicméně, co se týká zase těch lidí v té Arménii, mě tam trošičku podivil nebo mrzel takový ten jejich smutek, taková ta křivda z té minulosti. Zase je známá taková ta arménská genocida ze strany Turků a oni opravdu s nevolí vzpomínají na to, jak ještě právě velká část Turecka patřila Arménii a co je nejvíce štve a co je opravdu nejvíce pálí je to, že přišli o Ararat. Ono sice ten Ararat je na straně Turecka, ale my když jsme byli u klášteru Kor Virap, tak my jsme měli pocit, že si na něj můžeme sáhnout. Opravdu tam zbývalo 10 kilometrů a mohli už jsme začít stoupat k tomu Araratu, ale bohužel, a to je zároveň jedna taky věc, že pokud někdo bude chtít navštívit tuto oblast a současně s Araratem, tak musíte vzít v potaz to, že z Arménie se do Turecka nedostanete. Oni díky tomu, že tam byla takováto minulost, zároveň Turecko zase Arménii nemůže odpustit jakoby náhorní Karabach a ta situace, která tam vznikla, tak z obou stran jsou ty hranice uzavřeny, takže vy pokud si chcete sáhnout na Ararat, byť už skoro můžete, tak musíte to objet a musíte tam jet přes Gruzii, překročit hranici, vystoupit na Ararat a potom se vrátit, což samozřejmě velice stěžuje organizaci celého tady toho výletu.
na Ararat. A to je velice pálí a když se na to kouknem, tak oni tento název mají úplně všude. Je to koňak, jsou to cigarety, jsou to hotely, jsou to určitá místa, takže tady to určitě jim jakoby vadí. Nicméně zase jsou to veselí lidé, velice pohostinní, tam jakoby typově ti lidé jsou podobní těm Gruzíncům. Na Arménii je taky zajímavá jedna věc, že v Arménii žije zhruba 3 miliony Arménců, ale vlastně trojnásobný počet, 8 milionů Arménců, je rozptýleno po celém světě. Jo, je to tak. Spousta těch lidí právě opustilo svou zemi, když tam nastaly tady ty smutné historické události, takže je pravda, že více Arménů žije mimo jejich stát nebo republiku. Jak na vás zapůsobilo hlavní město Jerevanu? Krása. Jerevan je nádherné město, já bych ho srovnal dokonce i s tou Tbilisi, protože ten ruch a ta atmosféra i ten noční život je tam víceméně stejný. V tom Jerevanu je ještě více takových těch kavárniček a takového toho, dá se říct, toho umění. Ve spoustě místech, tak jsou tam místní kejklíři, jsou tam místní malíři, takže když tam procházíte, opravdu strávíte tam jeden, dva dny a pořád máte co objevovat. Takže Jerevan, nádherné město, zase doporučuji navštívit a nejen ho využít jako letiště, ale určitě tam strávit nějaký čas. Za bývalého režimu byly legendární známé vtipy o rádiu Jerevan. Takový vždycky přišel dotaz, co říká rádio Jerevan na to či ono. Měl jste co dočinění tedy i s rádiem Jerevan? Ne. Všichni se nás na to samozřejmě ptali, nebo všichni si to s tím jakoby spojili a já vždycky marně v hlavě hledám nějaké takovéhle vtipy. Vzpomněl jsem si teď na jeden, jestli můžu říct, tak byl dotaz na rádio Jerevan, že údajně se k nám bude dovážet špenát ze Holandska a rádio Jerevan odpověděl ano, protože má daleko větší obsah železa než železná ruda z Ruska. A podobné vtipy asi pamatují všichni posluchači, takže tak, spíš mi to připomínali místní lidé tady. Tak já doplním ještě jeden můj oblíbený vtip o rádiu Jerevan. Dotaz na rádio Jerevan. Doslechl jsem se, že v Moskvě prý bude maso, bude i u nás v Československu. Odpověď rádia Jerevan, ano, bude, výstava je putovní. Tak a těch vtipů jsou tisíce. Kam další, nebo na která další místa v Arménii byste nás nasměroval? Tak potom, pokud už budete v té Arménii a chtěli byste navštívit takové netradiční místo a v očích mnoha lidí až skoro nebezpečné, tak bych v Jerevanu si zašel na konzulát Náhorního Karabachu a určitě jeden, dva, tři, možná i déle navštívil právě tady tuto autonomní oblast. Tam je trošičku v našich očích, to může být oblast nebezpečná, i když tam vlastně ten konflikt, takový ten otevřený a válečný, tam skončil v těch 90. letech. Nicméně je to stále azerbajdžánské území, které je ale pod nadvládou Arménů. Platí se tam arménskou měnou, patří pod něj vlastně arménský prezident a vy teda pokud pojedete do Náhorního Karabachu, tak ale musíte počítat s tím, že s tím samým cestovním pasem už vás nikdy nepustí do Azerbajdžánu. Jo, řešení je takové, že si uděláte nový pás a pak tam asi můžete jet, tak to by se takhle dalo určitě vyřešit. Nicméně ten Náhorní Karabach je zajímavý, určitě je zajímavé hlavní město Stepanakert a potom bych tam ještě navrhoval navštívit město Šuši, což bylo kdysi dávno velice bohatá oblast a bohužel, když jsme se tam jeli podívat, tak je to město, které je velice chudé. Veškeré památky tam byly zničeny, vznikla tam nová katedrála a tam právě my jsme měli možnost se bavit s těmi místními lidmi a vezmeme v potaz to, že tam je 80% nezaměstnanost a opravdu na člověka to tam působí depresivně a ti lidé prostě na to vzpomínají velice neradi. Takže ten Náhorní Karabach, co se týká pocitu a té síly té minulosti, tak určitě stojí za to navštívit. Jinak nejvyšší hora Aragac, jak už jsem zmiňoval, určitě ten Sevan a hlavně stovky možná klášterů. Jenom se ještě vrátím k tomu Náhornímu Karabachu. Nebáli jste se, že tam třeba šlápnete na nějakou zapomenutou minu, protože to je opravdu poměrně nebezpečné území z tohoto hlediska. Co jsem si četla některé cestopisy, tak někteří turisté tam opravdu narazili na oblasti, které se třeba před 2-3 týdny teprve odminovávaly. A sami obyvatelé Náhorního Karabachu říkali, že válka sice není, ale zároveň válka neskončila. Tak
ty miny to tam určitě připomínají. Ono totiž naštěstí pro člověka, který tam jde a který tam jde s průvodcem, myslím tím knižním, a má tam za cíl prostě nějaké takové ty obvyklá místa, která se navštěvují, tak se min bát nemusíte, ale průšvih je v tu dobu nastane, když se tam ztratíte. Ono totiž je tady tato místa, která jsou ještě stále zaminovaná, tak oni jsou samozřejmě označeny určitýma cedulkama a značkama, nicméně pokud zajdete do lesa a ztratíte se, tak ten strach z těch min tam určitě může být oprávněný a je otázka času, kdy se to tam postupně odminuje, ale jde to samozřejmě velice pomalu. Ještě se zeptám tedy na dorozumívání v Arménii, protože v Arménii se mluví arménsky, ale oni prý mají velice specifickou abecedu, specifické písmo. Takže jak jste se popasovali s tímto problémem, s orientací? Tak oni naštěstí, pokud tam jsou nápisy třeba měst, tak jsou i v latince. Jo, jsou teda tím jejich jazykem, tím jejich písmem, ale jsou psány i v latince, takže ta orientace tam nebyla zas tak špatná, ale arménsky neumíme ani slovo, naštěstí zase ta ruština tam v nich je, takže víceméně i v té Arménii jsme se dorozumívali rusky. Vy jste si tady sám pro sebe vytvořil takovou nádhernou vzpomínkovou fotoknihu, která má snad 180 stránek, takže listovat těmito vzpomínkami tady na oblast za Kavkazem, to musí být nádherné. Co vy sám máte vlastně nejradši, co byl takový váš vrcholný zážitek, na co nejradši vzpomínáte? Svanétie, Tušétie a potom konkrétní lidi, které my jsme tam potkali. Tady třeba ještě shodou okolností na této stránce je pán, což byl mnich z toho jednoho kláštera, a on když zjistil, vidíme ho i tady, on když zjistil, odkud jsme z České republiky, tak se ptal na Václava Havla, ať ho pozdravujeme. Bohužel on teda nevěděl, že Václav Havel před 2 lety zemřel, ale nás to obrovsky překvapilo, že takovýto člověk má v hlavě tu naší ikonu Václava Havla. Plánujete se ještě někdy do oblasti Zakavkazka vrátit? Tak uvidíme. Svět je velký, ale tady tyto země určitě by za to stály, a vzhledem k tomu, že jsou tam pro ten cestovní ruch, ty služby tam docela rostou, tak si myslím, že se tam vrátíme s dětmi. Pokud nějaké budou, tak určitě je to oblast, která je příhodná právě pro cestování s dětmi. Co jsou další cestovatelské sny a plány Davida Švejnohy? Tak cestovatelské sny a plány v současné je to budování rodiny. Takže to je asi takový největší a nejsilnější plán. A potom samozřejmě, až to trošku půjde, tak začneme zase cestovat spíše zase do Afriky, což je naše taková srdcová záležitost. Tak takový byl tedy dnešní díl magazínu Travel Journal. Vypravili jsme se do oblasti za pohoří Kavkaz, navštívili jsme Gruzii, Arménii a také Náhorní Karabach. Já doufám, že jsme vám tuhle destinaci přiblížili natolik, že jsme vás třeba i nalákali k tomu se tam vypravit, že už to zkrátka nebude jenom ta podivná oblast, o níž toho víme tak málo. Takže děkuji vám, Davide Švejnoho, a budu se těšit, že se zase někdy v Travel Journalu setkáme. Děkuji za pozvání. Loučím se s vámi, milí diváci, takový byl dnešní díl a budu se s vámi někdy brzy těšit na viděnou.